Ďakujeme vám, že podporujete evangelizačný projekt Misie filmom, ktorý vyrobil aj toto hodnotné, katolícke a hlavne voľne šíriteľné video. Pane Ježíši Kriste, ďakujeme ti za to, že si učil své učedníky modlit. A že jsi jim také mluvil o tom, jak se modlit mají a jak se nemají. Co je v modlitbě důležité a co není. Ty jsi je varoval, aby se nemodlili okázale jako farizeové a zákonníci. Ty ale víš, že pro některé z nás byl opačný problém, aby jsme se vůbec dokázali modlit na veřejnosti před druhými. Že bychom nejradši v té komůrce zůstali pořád. Ale ty se smodlil před nimi a chválil si Otce. A oni tě viděli modlit i na veřejnosti a věděli, že se modlíš i v soukromí. A my se to učíme. Učíme se brát vážně slova té modlitby, kterou si nám svěřil jako veliký poklad. Modlitby, ve které smíme Boha nazývat Otcem. A uvědomujeme si, že je Otcem nás všech a každého jednotlivě. Učíme se prosit o to, aby Duch Svatý nás posvěcoval a stali jsme se svatými. A tvé jméno, aby bylo svaté v nás. Učíme se prosit o to, aby přišlo tvé království do našich srdcí, do našich vztahů, do našich rodin. A skrze naše vztahy, aby se šířilo v tomto světě. Prosíme o to, aby se naplnila tvoje vůle v našem životě. Někdy ji poznáváme, někdy tápeme. Ale chceme ji plnit. A proto prosíme, ať to tak je. Ty sám nás veď, abychom ji mohli uskutečnit, i když jsme tak slepí, nevidomí, nerozhodní. Děkujeme ti za to, že nás učíš prosit o každodenní chléb, abychom pochopili, že to není samozřejmé, že máme co jíst. A že se můžeme taky sytit tím chlebem, který si nás dal. Ježíšem, jeho slovem a jeho tělem. Že je to nezasloužený dar, který si nám svěřil. Děkujeme ti, že nás učíš odpouštět. Abychom byli tvými dětmi. Dětmi Otce, který odpouští. Spravedlivým i nespravedlivým. A děkuju ti, že nás učíš prosit o ochranu před zlem, které je rafinované, záhludné, útočí na nás přímo nebo skrze druhé lidi, těžké životní zkoušky. Chraň nás od zlého a dej, abychom ve zkouškách obstáli, aby se nám nestali pokušením. Toužíme být syny a dcerami nebeského Otce, který je tak dobrý, tak milosrdný, tak krásný.
Už pár sekund z tvojho života môže zmeniť iným svet. Zdieľaj toto video a staň sa aj ty šíriteľom dobra vo svojom okolí.